Čus, já vás tady vítám, nebo nebudu vítat, na to brdím. Každopádně začneme tím, že vám řeknu něco tady k tomu videu a k videu po podobných typů. Tady jde o to, že já jsem získal program, díky kterému já vám ho ukážu. Tenhle ten. Díky kterému dokážu jakoby natáčet obrazovku bez sekání. Přičemž to mám nějakých 21 FPS, jako není to mnoho, ale ono to tam nejde nastavit, takže. Každopádně, abych vám to ujasnil, takže budu natáčet víc videí, jakobyže obrazovka tam bude vidět a kamera. Přičemž jakoby ty efekty prostě jste tam mohli vidět z minulého videa. Každopádně jdeme dál. Tady to, co vidíte, je myší, no Native Instrument, já vám klidně můžu ukázat, jak vypadá zezadu, tam je totiž ta značka ukázaná. Setting. Ajaj. Já jsem mluvila malo, ono mi to spadlo. Víš, jsem to musel nazvat. Vrátíme se k tématu. Tady, co vidíte, je myší, ten, kdo na to kouká, asi musel hodně hledat, aby to našel, protože nejsem moc populární, ale to nevadí. Takže jdeme k tématu. Tady vysvětlíme, popíšeme si trošku něco, co tady je. Co znamená a podobně. Takže tady máme tady ty potenciometry nebo knoby. Vlastně máme, to jsou multifunkční knoby, přičemž my si pod každý můžeme nastavit jakoby jakoukoliv funkci. To samé i tady, ty tři. Akorát, že tady ty tři už mají od programu danou a tady u těch se to potom načítá podle toho, jaký plugin si tam dáte, ale to si potom ukážeme. Pokračujeme. Tady ty tlačítka, ty jsou taky multifunkční, takže po ně se taky programuje ten program. Tady control a step je, když si to přepnete do step modu, můžete jakoby naklikat si, tak asi označíte si různý pedy, aby vám svítily. Pak když to pustíte, tak on se ten zvuk jakoby pouští, protože ono to jede takhle. Takže to jede. On to jede jakoby po oktávách. Takhle. Tady a ty přes tuhle a takhle. No, ještě bych to možná mohl udělat takhle. Tady. Tak a to prostě jde. Takže to bychom měli tady dělat tlačítka. Control to je jakoby, že hrajete live. Nebo pomocí tady tak se potom jakoby to upravuje. Tady tím tlačítkem se dá udělat to, že my uděláme to, že nám to bude, že se nám to bude opakovat, tady když to podržíte a takhle podržíte tady to, tak on se nám ten zvuk bude opakovat, když chvíli počkáte. Tak máme to. Takže. Tady máme, já jsem si tam hodil zvuk vlastně, abych vám to mohl předjít, když jsem to ukázal. Každopádně, jakoby tady ty pedy, ty jsou i citlivý na dotek, takže můžu udělat tohle. Tak, abychom si vysvětlili, proč jsem skončil jsem tady u toho. Když si to podržíte, já se dám tady repeat, aby se mi to zůstalo zaplý, aby nemusel to držet. Tady když to teď podržíte, tady to ten zvuk, který se ten tak, ono se stane toto. Tady se to dá jakoby přepíná, protože tady máte 4 nastavitelné sloty na rychlosti a tady tím se nastavujou jakoby rychlosti. Tady funguje taky ta hlasitost, protože jak nás zatlačím. Takže takhle. Pokud jakoby chcete tady to opakovat, aby se vám to tam uložilo také přesně a pak do toho chcete hrát,
Tak se to dělá buď tady tím rec modem, že uděláte takhle. A pak do toho jako můžete dohrávat, ale já tam ty zvuky nemám, takže takhle. Dobře, já si to tady akorát vygumuju. Tak, to by bylo tohleto tlačítko, pak tady jsou tady ty tlačítka, to si jednotlivě ukážeme. Tady to máme, scéna, to je ta část, kterou právě přiblížím. Tak tím se jakoby tady těma pomocí tady těch pedů se nám vybírají scény, jak to můžete vidět, že to vám lítá, takže... Takhle. No, to bylo. Takhle vlastně. Dále tady máme pattern. To je... Nebo... Já dostal na patičko. Tak jo, já jsem si tam hodil jakoby nový projekt, co už tam byl předvolený, takže... Teď to stáhnu, že kameru uvidíte prostě někde jinde, ale to už to vidíte, takže... tak. Takže tady bych vám ukázal teda, jak funguje tady to. Takže scéna. A tady máte první scénu, jakoby, když si to zmáčknete. A pustíte si jakoby tu písničku. Tak tady můžete vidět, že je to oddělený ve scénách. To jsou vlastně jako jednotlivé scény. A teď to je scéna 1. A teď tam chci prostě hodit scénu 2. Tak podržím scéně. No. Teď podržím jakoby scéně. A zmačknu 2 a hodí se mi tam druhá scéna. A tam je stejná, takže tam hodím třeba 11. Tak já se s tím dá pohrát. Dobro. A jsem moje tady mladší sestra tady prošla, jak jste jí mohli i vidět nohy. A ona tady prošla jde spát. To nevadí. My pokračujeme, takže to je to scéna. A já to trošku. Ne, vlastně dobrý, já to potom když tak sám. Takže potom pattern. Když si dáte pattern, tak tady to. Jsou paterny. Jakoby tady si vyberete jeden a ty tady jsou jakoby naskládaný ty zvuky. A abyste tam mohli mít dva a různě je střídat, jakoby že v těch scénách si to poskládáte, ty melodie, které máte, nebo ty zvuky. Když je poskládáte a pak je teda dohromady, tak to uděláte ve scéně a pak se to dáte sem. A tady předtím, jakoby tady se vytvoří tady ta část. Takže tady když kliknete vlastně, tak tohle je druhý pattern, třetí pattern, tohle je třetí pattern, a čtvrtý, a pak pátý, jo. A právě, že aby se to nemusel dělat takhle zlohavě myší, tak jenom tady podržíte pattern a dáte. Takže teďkon, na co je pad mode? To je na to, že vy si vyberete jakoby jeden vzduch, třeba si beru tenhle, pozmu to a teď si beru tenhle. Tady s tím, moc jsem to tady to nepochopil, ten pad mode. Jo, už vím. Podržíte shift a zmáčkněte pad mode, nebo nejdřív takhle podržíte pad mode, vyberete si zvuk, takový, který se vám líbí, tam dám třeba tenhle. Pak zmačnete shift a pustíte pad mode. Nebo vlastně ne, shift a pad mode. A teď vlastně ten zvuk jakoby máte rozložený, že tam můžete různý pešky.
Co je mluvám, ale já jsem se teď snažil, abych jakoby viděl výstupní zvuk z toho mašinu, ale na to prdím. Takže, jo, on je to tady. Tak. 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 Takže tady je to, jak jsem vám ukazoval, pan mode. Tak a teďkon, když dáte zase shift a kliknete na ten pad mode, tak jste zpátky. Když dáte navigate, tak vlastně vy můžete jakoby, jak máte tady to a posouváte tady tím, nebo to zvětšujete, nebo zmenšujete, nebo tady, prostě se na to nehodí ovládat myší, tak jenom jednoduše podržíte navigate a teď v patternu tady můžete tady těma třema dělat scroll X, takhle. Scroll Y, to je, když tam, když máte nízkou obrazovku, jakoby, a tady to se vám jakoby zmáčkne, že tam pořádně není vidět, tak podržíte ten navigate a máte scroll Y. Tím to můžete dělat. Tak, potom ještě je tady zoom, že si to můžete jakoby přiblížit. Tak. To by bylo tohle. Pak ještě, když podržíte navigate, tak tady máte zase tady na té obrazovce, máte jenom tady ty dva a to vám ukazuje scénu, to je tady na to. To je ta scéna, jak jsme si ukazovali. A tím právě, že jakoby oddalo přibližovat taky a pohybování. Tak. Ještě, když podržíte navigate a jakoby chcete se pohybovat tady v těch polích, tak tady ty jsou tři. Tady tři jsou na scénu a tady to je ježdění, tady to je právě jakoby roztahování, když to nechcete dělat tady knobama, tak to můžete dělat takhle. Nebo také posouvat. A nebo potom na ty paterny zase také zvětšit, zmenšit. Tady to, počkat, jsem to trošku přetáhl. Tady to teď nevím, co je, to je asi na něco. To je asi to posouvání dolů a nahoru, jak jsem ukazoval. Tady zase posouvání do stran, tak. To by bylo tohle. Okračujeme dál. Duplikovat, to je normálně, že vyberete jakoby zvuk. To nic není. Takhle dáte duplicate. Tak. Takhle duplicate. A teď ho máte tady, jakoby. Vy podržíte duplicate, vyberete ho, ten zvuk, a dáte si ho na volný místo a tam ho zduplikujete, takže teď ho máte jakoby dva. Teďkon vy můžete, když podržíte erase, tak myslím, že to jde vygumovat, ne, nejde. No nic, pokračujeme. Select, to máte, že můžete jakoby vybrat prostě ten zvuk. Bez toho, aby vám to ten zvuk přehrálo, tak si ho vyberete a pak můžete opravovat, třeba když hrajete na akci, tak prostě si ho vyberete také bez zvuku a pak už ho můžete opravovat taky bez zvuku. Když dáte solo a dáte si třeba tady 11 a teď si to pustíte, jak se vám bude pouštět jenom ta 11 z těch drums. Takže teď se pouští, já vám to ukážu na něče lepší. No právě tady to. A teď když dáte mute, teda solo a znovu to kliknete, tak je to. Potom tady máte to mute a to je zase naopak, že dáte mute a třeba chcete jít na kopák. To máte bez něj a pak ho zase dáte. Když ho zase podržíte a kliknete na ten zvuk znova, tak on se jakoby rozsvítí víc a je zase vidět. Tak, by bylo tohle. Potom tady máme složku transport a to je jakoby na upravování tady v tom poli, kdy můžeme. Tady je ten shift teda, jak jsem vám ukazoval, ten jakoby mění ty tlačítka. Gear, na to jsem ještě dosud nepřišel, co to je. Se shiftem, když máte jakoby takhle nad tím napsáno, jako je to tady. Nebo tady. Všechno tady nad tím, jak je. Tak to se právě že dá použít, jakoby že tady třeba máte
kopírovat a takovýhle blbosti na tím napsaný. A to se všechno dělá právě, když držíte shift. Tak se to ovládá tady tím. Teď, když já vám to ukážu třeba na shiftu a tohle. A máte tam metronom. Tak. Teď, když dáte tady to, to je jenom pustit a stopnout. Když dáte restart, tak se vám to hodí od začátku, takže jakoby, když vám to běží, tak vy můžete, prostě nahráváte a teď to chcete chytnout od začátku, tak uděláte. Když to znovu zmáčknete, jakoby takhle. No, jakoby. A tady to prostě tím to dáváte od začátku. Tady to je jakoby posouvání po taktech. Teď se mi to nějak zaseklo. No, to nevím. Mi nějak blbne. Tak, erase to mi taky nějak blbne. Takže neby bylo asi všechno tady od toho. A teď už nás zbývá jenom tady to. Tady to jsou banky, jakoby, kde si vyberete tady ty zvuky, které se naskládaly potom semka, tak ty si vyberete a dáte si je do jednotlivých banky. A potom se to tady tím přepíná, jakoby. Takže tady na Dčku třeba to je vokál. To jsem zjistil teďkon, když podržíte duplicate, ne, select. Ne. So, jo, když podržíte solo, tak vy můžete zasolovat i jakoby jednotlivý skupiny jenom. A pak je zase odsolujete, že jo. A teď to mute zase funguje úplně stejně, jakoby že to zamutujete. Tak. Teď vám ukážu jakoby pár věcí, co se s tím dá dělat. Takže, když si to pustíme, a tady máme třeba drums, podržíme tady to, a tady nad tím právě, že máte napsané, tohle není se shiftem, ale je to jakoby ovládání jednotlivého zvuku nebo banky. Tak si držíte tady tu banku A, a teď prostě tady tím nezesilujete celkový zvuk, ale jenom tu banku. Tak. Když dáte tady to, tak to je jako pitch. A tady tím to je time. Se to potom jakoby když to děláte ručně a nemáte to přesně v tom, tak podržíte tady to a natočíte ten time a ono vám to jakoby dorovná přesně do té chliny. Tak, to by bylo asi tohle. A nyní se vrneme na, tady, na ten program, takže já tady to menším. Tak. A teď se podíváme tady na to teda. Tady teďkom, já ještě to. Teďkom teda, když dáte jakoby nebo když si to chcete celý song pustit, tak to nevím, jak jsem udělal, ale prostě teď se to čelo, přestalo opakovat, že to tak jelo pořád dokola a přitom to předtím jelo. Nebo já si tady tím retring zkusím to. Tak to netuším. Takže, ještě potom, dá se to udělat, jak jsem to dělal tady s těma zvukama, pomocí tady těch tří tlačítek. Tak se to dá dělat i tady s těma zvukama. Takže když vezmeme kopák, tak prostě jenom samotný kopák. Nebo pitch. No a tady je to tempo, ale to nám. Takže tady to nic není, k ničemu není. Takže tady to, já vás nebudu učit tady ty, protože to je takový složitý. A hlavně vy nevidíte ty obrazovky, takže to bychom dělat nemohli, to bych musel mít nějak přeladit webko, aby to nějak šlo. Takže, já vás, tady ty tlačítka, ty jsou takový složitější, tady ty dvě a plus, ještě tady, jakoby tady ten šest, to je takový složitější, takže, co je tohle? Tady to je, kde se jakoby berou zvuky, anebo kity celý, anebo celý písničky.
Takže dejme tomu, že dáme fast cash. Tady to pauznu. Cancel. Když to pauzne, tak se nám to další nepustí. Tak dáte discard, protože já to nechci, nechci ukládat změny. A tedy si to pustíte. Tak, nejdřív stlomit hlavně. Tady můžete vidět, že je právě že potřeba takový to scrollování. Takže když to tam dáte právě, že to nevidějí. A zoom. Takhle a teďko právě, že potřeba tady s tím pohybovat. No, takže to se followí. Tak. Tady toto je teda... Tady to. Tady to. To máte. To je vlastně to, co je tady. Tady to. To je to, co je tady. Tak. Potom... Vlastně ty scény, to jak jsme si ukazovali, tady vlastně se berou ty zvuky, tady je to přepínání, že zvuky, takový ty FXK, jakože prostě, takový to, a takovýhle nesmysly, prostě co, jakoby vůbec nejsou pravoplatný zvuky na použití do písničky, ale někdy se hodí. Jako třeba ten hlas z robota, co je spíš do hry, ale taky ho tam použijou. Pak tady to, nevím, co je, protože mi se tam nedává. Ale každopádně, pokud tam chcete, nedělejte to tou cestou, jakoby nenahrávejte tady do toho. Tady do toho nenahrávejte zvuky tou cestou, co jsem dělal já, protože já jsem to dělal tak. Kdy to odpravím. A pak dál open. Mám tady jenom pár zvuků, to nedělejte. Jdete semka, FX ne, semka. To je takový sem tady. Je něco málo a v tom modru myslím, že to jsou jakoby kity. To je to, že máte tady to celý. Kdy to je jedno tady to už sestavený a jsou tam i nějaký takový projekty volby. Dále tady potom jakoby tady se vybírá. Co to je? Jaký typ? A jaký podtyp? To je u všeho, potom tady jsou ty samotné zvuky, tady jsou jakoby na to nástroje, a tady je to, jak jsem říkal. Pokud máte nějaké zvuky na disku, tak dáte disk a tady si vyberete. Tady potom se špatně dostává třeba k C-čku, se dělá tak, že musíte dát... Když máte něco jiného než Cčko, tak jo, tady se to dělá. Taková třeba desktop, a tady vám to ukáže, tak. Já spíš používám tady to, ale tak, takže si to dělíte poslední, jo. Tady je nastavení to, jak to bude vypadat, takže file, open, prostě to, co máte tady, akorát, že když máte to F11. Aha. Když si tady dáte full screen view, small, medium, small, to je jako malinkatý, veliký, to je takhle, a full screen, to je jako by, že to máte úplně bez opravy, tak, to by bylo, proto právě, že se nedostanete snika, jak nemáte to jak zavřít, pokud nemáte druhou obrazovku, jako já. Tady máte právě, že tady to. Tady se nastaví, jaký máte controller, tady ten, jak to bude. Tady edit, když dáte Windows, Rekupan, Pater, to je jakoby, když jste něco udělali, a teď, ne, to se pokazilo, a tak dáte tady to, ono se vám to vrátí. A teď tím zase, tady tím to dáte, dopředu, takže něco jako šipky na internetu dopředu a dozadu. File, tady je to, když máte hotovou písničku a máte ji také ve scénách, hlavně musíte mít ve scénách, protože ono to bere ty scény za sebou a pak to z nich jakoby dělá tu písničku, si to ukládá jako písničku. To se dělá tak, že dáte export audio, já to teď dělat nebudu, dám
máte preference a tady je vlastně takový to důležitý. Nahrávání audia, tohle, že jakoby, že si můžete nahrát audio, že když zapnete ten program, tak se vám ukáže, to, ten program, co jste tam dělali předtím, to je jakoby to, co jste udělala a měli jste to i předtím, takže třeba blues, který se objeví, a vy to znova zapnete a říkáte se sakra, píš, já jsem ocenil písničku, tak ona se vám tam objeví, když jste si to neuložili. Tady je MIDI, tady jsou takový prostě jaký nastavení MIDI, ale já ho nemám, takže... Jinak tady to je MIDI controller, stejně jako další, co tady mám. Default to je, jak dlouhý budou paterny, jakoby to je... Pattern je čas, tady to, jak jsou tady ty čtyři díly, to je pattern. A tady se dá právě, že nastavit takový, kolik bude takt. Nebo to je jakoby takt, tak je to, je to takt. Tak, input, to jsou, to je jakoby, že si tam můžete dát mikrofon. To je tady, mě to můžete nahrávat. A já to mám, protože to nepoužívám. Tady máte. Kde si to bere různý věci. Tady USB, to je, odkud si to bere taky věci, ten program. Libraries, to je, kde to má. Máme jak s rukama, pluginy. Tady, abych chtěl zkusit ADD, když dám ADD. Let's machine. Co to dělá? Možná teď to chvíli potrvá navíc, ale já to prostě chci zkusit, takže my si jenom tady Factory 11 hodiny VST. Pluginy tady. Když dáte OK, tady to jsou pluginy, to jsem zapomněl říct, tady máte pluginy vlastně, tady si dáváte na upravování zvuku, nebo no spíš na upravování zvuku, no. Ale dá se tam říct na vytváření. Tady to šipičko vyberete a když dáte plugins tady, jestli tam nějak nevložili, to nevím, prostě tady jsou vždycky problém. Tak. Aby bylo toho, pokračujeme v tom, co jsme měli odhlavit. Kámo, to je dlouhý. File, preference, tady jsme skončili, tak. Hardware, tak. A tady se dostávám k té hlavní části. Já, když na chvíli domluvíte, já zasnu. Abyste viděli ten machine. Tak. A teď, tady máte právě, že citlivost pedu, tady. To si nechce takhle. Brightness, to jsou ty obrazovky, že můžu dělat tohle. Tady ty kontrasty, s tím bych se radši nehrál, protože to je problém. Tady to ukázat nebudu. Tady je color, pokud máte MK2, já mám MK1, ale pokud máte MK2, tak tady máte, tady ty jsou totiž barevný a tady to je taky barevný a tady to je jinak udělaný, že tady máte tři tlačítka a jeden velký a to musíte zmačknout to tlačítko, třeba volume a pak tím velkým otočí, to já tady nemám, jo, takže. Tak, to by bylo tohle. Tak jo, tohle by asi bylo všechno, když se koukám. Tady ještě jsem chtěl říct, že tady to funguje jako limiter. No nic, asi vrhnu na stříhání toho. Jo, ještě něco. Tady vám to ukazuje, jestli to chcete vypnout takhle. Když to prostě vypnete. A tady tím, jestli máte připojený machine. Tak. Tady se to, tady je právě, že ještě tady to. A to vám chci ukázat. Takhle, tady si vyberete zvuk. Ho tady máte a když ho tam přehrajete, tak vám přesto víte také čára. Tady, když dáte slice, tak vy se můžete i stříhat.
si ho můžete i stříhat. Ale to je teďko nám na nic. Když dáte rekord, tak můžete tady tím nahrát z mikrofonu. Tady máte nahrávání z mikrofonu. Ale na to já to ukašlu a tady je mapa. Takže jako můžete nastavit, v jakým tónu vám to bude hrát. No a tady je to potom, s čím nepracuju moc. Takže, jo, ještě tady koukám, že co je. Takže master to je, ty tady na to myslím. Ne, jo, už vím. To tady s tím, tady si to předměneme, tak. Tady to, jak jsem ukázal ty pluginy, tak teď jsem tam jakoby přidával na master tady ty sejšny. A když dám group, jakoby skupina, ne, počkat, já to všechno, protože já se hrozně omlouvám. Takže teď, když dám master, tak mi to jde na všechno, co tady mám, na všechny tady, na všechny zvuky, na všechny skupiny. Když dáte skupina, tak to máte vlastně jednu tu skupinu, takže to je pro všechny tady ty zvuky. A když dáte zvuk, tak si upravíte vlastně jenom tady ten jeden zvuk, si můžete upravovat. Tak, já se porozhlídnu. Tak jo, porozhlídnu jsem se a zjistil jsem, že je to asi všechno. Takže já se s váma loučím. Zase někdy u jiného videa. A můžete, nebudu žádný to lajky, ale můžete ho dát, potěší mě to, komentovat, sdílet, odebírat, cokoliv. Takže jo, tohle by bylo asi pro tenhle ten díl všechno. Já se vrhnu na stříhání a hodím to na YouTube. No, asi je to všechno. Zero Punch. Plug Machine.